Zdravím vás z pražského jižního města. Procházíme se po centrálním parku na dohled stanice metrace Opatov. Za rohem v ulici Šalounová na vás čeká velký byt 4+1 s lodží. Pojďme se na něj podívat. Byt s celkovou plochou 97 metrů čtverečních je situován ve čtvrtém nadzemním podlaží panelového domu bez výtahu. Je v původním stavu ke kompletní rekonstrukci. K bytu přísluší lodžie a sklepní koje. Byt je orientován na sever a na jih a má všechny místnosti neprůchozí. Vedle 4 pokojů a kuchyně nabízí také koupelnu zvanou samostatnou toaletou, dále druhou samostatnou toaletu a komoru přímo v bytě. Díky skvělé poloze bytu máte veškerou potřebnou občanskou vybavenost na dosah ruky. Kromě centrálního parku můžete relaxovat také v Miličovském lese nebo u vodní nádrže Hostivař. Chcete-li koupit velký panelový byt na jižním městě, je možné, že váš nový domov najdete právě v Šalounově ulici na Chodově. Zavolejte mi a domluvte si prohlídku. Těším se na vás. www.panmakler.cz